Volně přístupná rozhledna Sosnová stojí na Anenském vrchu 506 metrů nad mořem nedaleko obce Sosnová, která jí dala jméno. Na kopec se vydáme od odpočívky na silnici, která vede ze Sosnové do osady Lesní domky. Barevná turistická značka nás sice nepovede, ale ukazatelů je zde dostatek a trefit na rozhlednu musí i největší bludišťák. Nejkratší cesta vede průsekem téměř kolmo k vrstevnicím, čekejte tedy trochu stoupání. Není to ovšem žádná dálka. Je to přibližně 300 metrů a v polovině cesty je pro méně zdatné zřízená lavička. Trénovanější jedinci to mohou vyběhnout. Těsně před vrcholem narazíme na zastřešené odpočívadlo u studny. Odtud je to po pěšině s pár schody, už jen co by kamenem dohodil. Věž z modřínového dřeva je vysoká 25 metrů. Postavená byla podle projektu inženýra Vladimíra Šarmana, jenž se podílel také na projektu rozhledný Ježník na vrchu Vyhlídka v Krnově. Výstavba rozhledny Sosnová trvala asi 4 měsíce a otevřená je od listopadu roku 2018. Na zastřešenou vyhlídkovou plošinu ve 22 metrech musíme vyšlápnout jeden kamenný a 83 dřevěných schodů. Rozhled je kruhový a opravdu moc pěkný. Za lepší viditelnosti, než jsme měli my, jsou vidět jeseníky, beskydy a mnoho okolních i vzdálenějších obcí. Vidět je samozřejmě také několik blízkých polských obcí za státní hranicí, jež se nachází severovýchodně od Sosnové. Spatřit můžeme taky poutní kostel Panny Marie Sedmibolestné nad Krnovem, vedle něhož se nachází kamenná rozhledna Cvilín. V Krnově mimochodem stojí ještě dřevěná rozhledna Ježník a v nedalekém Uvalně rozhledna Na Strážišti, jež je zároveň mauzolem Hanze Kudlicha.